Tak já vítám opozdilce. Jsem rád, že jsme se tady sešli takovým hodným počtu. Co máme dneska na poslední přednášce? Není toho málo. Začneme prémiová šablona pluginama. Podíváme se na strukturu, nástroje, které nám pomůžou s udržitelností. Nevěříme se verzování, s tím je spojený deployment a testování a nakonec se podíváme trošku na dokumentaci. Nevím jak vy, ale když jsem si před 8 lety vybral WordPress, tak jedním z důvodů, proč jsem si ho vybral, byl Google. Když jsem měl nějaký problém, zadal jsem dotaz a vždycky jsem našel nějakou odpověď. Tady máš kód, vem ho a nakopíruj ho do functions PHP. Nebo tady máš plugin a nainstaluj ho, bude to fungovat. No, já jsem instaloval a připadal jsem si to nějak trošku takhle. Jako určitě to nebylo ideální řešení. Každopádně ten první web, který jsem takhle dělal, tak stále běží. A jediný co, tak když ho aktualizuju, tak se jako trošku modlím, aby fungoval. Co pro mě znamená, že je projekt udržitelný? No, pro mě to jednoduchý je radost v něm pracovat. Mám minimální stres, když ho chci aktualizovat nebo přidat nějakou novou funkci. Případně je předat tu aktualizaci na produkční verzi. Každý to samozřejmě může mít trošku jinak. A k tomu se dostávám k své přednášky. Mým cílem je ukázat vám možnosti, jak to pojmout, protože co projekt, to jiný požadavky, co programátor, to jiný styl. A těžko existuje jediné správné řešení. V přednášce mám hromadu odkazů, jsou většinou zeleně, takže přednáška samozřejmě bude dostupná ke stažení, abyste se nemuseli nějak opisovat. A proč je dobré tu udržitelnost řešit? Pro mě to znamená, že si cením svého budoucího času. Nechci prostě trávit hromadu času v budoucnosti tím, že budu řešit, proč to nefunguje, že by to mělo fungovat při té aktualizaci. A samozřejmě to je i v případě, kdy je ten web kritický, to znamená funkčnost toho webu je kritická pro vašeho klienta. To, že nefunguje 10 minut web, může stát klienta i 100 tisíce. No a co je základní myšlenka, kterou já u toho mám, že se musí myslet dopředu. Já se vždycky ptám, jestli, když to udělám takhle, jestli to nepřidělá nějakou práci v budoucnosti. Nějakou komplikaci, třeba, že plugin přestane fungovat, že to prostě vývojář zdá, bude se věnovat jiný práci. Pomáhá mi v tom, když hledám extrémy. Příklad. Máme menu, design, 4 položky, krásný. A co se stane, když klient přidá další položku? Rozpadne se to, nerozpadne se to? Tak, pustíme se do první části, než to uděláme trošku komplikovanější. Jaké problémy vidím s prémiovými šablonama? Z dlouhodobých hlediska jsou to aktualizace. Nemám vůbec záruku toho, že tu prémiovou šablonu, kterou koupím na Team Forestu nebo někde jinde, že mi za 2-3 roky bude aktualizovaná na současnou verzi WordPressu. Z funkčního hlediska nevím, jak je řešená, dokud si nekoupím. Je tam nějaký framework, umožní úpravu, kterou já budu potřebovat v budoucnosti. A nakonec z obsahového hlediska je, že pokud takovou šablonu použiju, tak většinou tam bývá nějaký visual builder nebo visual composer, nějaký editor obsahu, který nějakým způsobem funguje v rámci správy obsahu. Pokud já tu šablonu pak budu chtít změnit, budu moct jednoduše ten obsah přenést někam jinam. U těch prémiových šablon je to trošku komplikovanější, protože když si takovou šablonu děláte na míru pro klienta, tak si to uděláte takový, jaký chcete mít a tím pádem víte, jaký to má omezení nebo ne. U těch prémiových šablon jste omezení tím řešením, který tam oni mají. Když se přesunu k pluginům, řeším, jestli opravdu je potřeba ten plugin tam mít.
To znamená, jestli ta funkce, kterou přináší do toho webu, je komplexnější, nebo jestli to zvládnu sám naprogramovat. Příklad, a jak se jí přihlašování. Existuje hromada pluginů, které to řeší, přitom je to naprosto jednoduchý. Další důležitá věc, jak kritický bude pro web, pokud přestane fungovat. Když přestane aktualizace, nebude vývojář zdá vývoj, co to pro mě znamená? Jak nahradím ten plugin? Jestli není lepší to řešit jiným způsobem, pluginem, který má větší podporu. K tomu se samozřejmě dostáváme i k podpoře a vývoji. Je dobré se podívat u toho pluginu, kolik lidí se o něj stará. Jestli ty problémy, které uživatelé toho pluginu mají, jestli je se řeší. Jestli podporuje aktuální verzi WordPressu. A jak dlouho trvá, než případně dojde k tomu aktualizace toho pluginu. A s tím souvisí bezpečnost. Existuje databáze zranitelností, na které je dobré se občas podívat. Některé nástroje pro správu WordPress webu to mají už v sobě. A samozřejmě hned neznamená problém, pokud v té databázi je. Pokud ta chyba byla opravená celkem rychle, znamená to, že ten vývoj, ta podpora tam je. Pokud to shrnu, samozřejmě, když využívám WordPress, už tím s tou částí se zdávám trošku, bych to řekl, mám závislost na tom WordPressu, takže se zdávám určitý svobody. A nemám kontrolu nad tím vývojem. A stejně to platí u těch šablon prémiových nebo u pluginů. Sami se teda musíte rozhodnout, jak moc bude váš web závislý na těch pluginech, protože čím méně závislostí, tím větší kontrola, tím samozřejmě je ten web udržitelnější. Platí ale taky, že pokud mám méně závislostí, tím je pravděpodobný, že mě to bude stát více času. A je to pak samozřejmě taky dražší. Když jsem řešil, jaký bude vlastně obsah této přednášky, podíval jsem se, jak řeší udržitelnost webové frameworky. Vzhledem k tomu, že WordPress není webový framework, ale redakční systém, tak jsem se zamyslel nad tím, co si WordPress může vzít z webových frameworků. Když se podíváte, tak jsou to vlastně všechny věci v rámci toho, co dneska budeme probírat. Podíváme se na strukturu, podíváme se, jaký nástroje můžeme využít a verzování, deployment, testování a dokumentace nakonec. Tohle určitě všichni znáte, struktura WordPressu. A díky tomu, že ta struktura WordPressu je zdokumentovaná, já vím, co kde můžu dělat. Vím, že WP konfigu nastavím databázi. Když chci přidat plugin, dám ho do plugins. Když chci přidat šablonu, najdu ji v Teams. Tento obraz taky určitě všichni znáte. Je to struktura WordPress šablony. Zase je to zdokumentovaný, je to jasně daný. A pomáhá nám to v tom, abychom tu šablonu vytvořili tak, jak si WordPress vývojáři přejí. Vidíte, že modré jsou primární, zelené sekundární, není důležitý. Hlavní je, že index bere vše. Tak, proč je důležité to řešit? Je to jednoduchý. WordPress potřebuje povinně pouze dva soubory. Index PHP a style CSS. V důsledku to znamená, že co šablona, to rozdílná struktura. Nejsou žádná pravidla toho, jak by ostatní věci měly být řešeny. A dostáváme se k tomu, jaký máme možnosti. Oficiální, to je doporučená, využití WordPress frameworku a samozřejmě vlastní. Začneme oficiální. Ta struktura by vám taky mohla být trochu známá, je to šablona 2017. Využívá standardní WordPress vývoj šablon. A jediné, co tady oni řeší, je, že CSS, obrázky a další věci spojené se vzhledem oddělí do složky assets. Ve functions inicializují šablonu a v ENC mají ještě nějaké soubory, které souvisí s funkcemi šablony. A nakonec template parts, kde oddělují opakující se části šablony. Různé obsahy a tak dále. Druhá varianta. Využití WordPress frameworku. Dneska jste na to měli přednášku, takže doufám, že jste na ní byli.
A nevím, jestli Martin zmiňoval, ale důležité je, že to vzniklo z toho důvodu, aby se usnadnil vývoj. Někteří vývojáři si řekli, že to, jak to řeší WordPress, není úplně ideální a chtějí to řešit lépe. To samozřejmě sebou nese to, že je možný odklon od standardního vývoje šablon, to znamená od standardní struktury šablony. Je to možný, ale ne samozřejmě každý WordPress framework to tak má. No a když už to samozřejmě někdo vydá, tak už má i hotovou, má to závislost na projektu výsledně, protože je to další knihovna, další věc, kterou musíte řešit, jestli to ten vývojář bude dál vyvíjet za ty 2-3 roky, jestli to nevzdá, jestli se nebude věnovat dalšímu projektu. A to, co jsem chtěl říct předtím, je hotová dokumentace. Když už to někdo vydá, tak je k tomu hotová dokumentace a vy nemusíte řešit to, abyste tu dokumentaci psali sami. Když vezmu ukázku, tak tady je struktura Silly, to je jeden z novějších frameworků. Na první pohled to vypadá celkem zajímavě, ale pouze tyto soubory jsou známý WordPressu. Functions PHP, kde se inicializuje framework, index PHP, který je naprosto prázdnej, a screenshot pro to, aby byla ta šablona hezká v administraci, a style CSS, aby to byl aspoň měla nějaký název a věci spojený s nastavením šablony. To je všechno. Ostatní vývoj v rámci Asily je úplně mimo. Jak to pojmout? Existuje několik možných řešení. Některé jsou jako plugin, některé jsou jako knihovna, composer. Je potřeba zvážit variantu, která vám vyhovuje, a vybrat si i podle toho, jaký mají omezení. Ne, když použijete framework, který řeší tu strukturu trochu jinak, tak můžete narazit na problémy například s pluginy. Protože počítají s tím, že tu šablonu řešíte nějakým způsobem tak, jak to WordPress chce. Podívat se, jaký je vývoj. Například u zmíněné šablony, teda u zmíněného frameworku Asily, je ten vývoj trochu vágní. Několik měsíců nebyla žádná aktualizace, moc lidí to asi nepoužívá výsledně. I na to je potřeba se podívat. No a poslední věc, musíte si to vyzkoušet. Na malém projektu, protože může existovat dokumentace, ale jakmile dokud si to nevyzkoušíte, nevíte, jestli ta dokumentace je dostačující. No, nelíbí se vám ani jedna varianta, tak samozřejmě WordPress je flexibilní, takže si můžete udělat vlastní strukturu. Co je dobré u toho nezapomínat? Je dobré mít místo, kde tu vlastní strukturu tu spravujete. To znamená nejlépe samostatný Git repozitář. Vždycky se k tomu můžete vrátit, podívat se, co jste tam kdysi změnili, přidat tam nový funkce, které jste implementovali v rámci nové šablony a doplnit dokumentaci. Protože bez dokumentace se za 2-3 roky k tomu vrátíte takovým stylem, že nebudete třeba vědět, co jste kde a proč udělali. Je dobré se inspirovat v šablonách nebo v řešení nebo frameworkcích, které vám vyhovují, které se vám líbily. Osobně například řešení, který má storefront pro WooCommerce, je pro mě ideálnější než nějaký WP framework. Je to zase o tom, co vám se víc líbí. Je dobré taky myslet dopředu. Třeba teďko nemáte potřebu řešit odvozené šablony. Proč? Zatím jste neměli projekt, který to vyžadoval, ale co kdyby dopředu, nebo co kdyby v budoucnosti jste takový projekt měli? Museli byste předělávat celou vaši šablonu, abyste to tak mohli mít. Nebo druhá věc, co se dneska je velmi oblíbený, řešit vzhled, to znamená HTML, CSS, JavaScript přímo v šabloně. Co když v budoucnosti budete spolupracovat s kodérem a jenom kvůli tomu, že máte šablonu řešenou takhle, bude muset instalovat WordPress, bude muset se s ním naučit, aby vám upravil nějakou maličkost. Podobné je to u pluginů. Pokud řešíte, vyvíjíte vlastní pluginy, princip je naprosto stejný. U těch pluginů je to trošku komplikovanější, protože nemáme moc řešení, jako moc možností, kde se inspirovat. Jiný použitelný je ten první, protože je aktualizovaný, a frameworky níže jsou trošku mrtví. Občas to bývá na GitHubu 2-3 roky pro poslední aktualizace. Přesto doporučuji aspoň se podívat na ten první, pokud vyvíjíte plugin. Každopádně struktura je pouze základ.
Hlavně u těch vlastních. Musíte si standardizovat kód. Bez toho to není udržitelný. Můžete využít vlastní, pokud prostě máte nějaký styl. Případně využít ty, který používají WordPress vývojáři. Tam je u toho i dobrý, že na to udělal někdo i kontrolu, takže váš editor může vám pomáhat v tom, abyste ten kód psali tak, jak má být. Případně se to samozřejmě dá využít v rámci deploymentu a dalších možností. Standardizovat si nastavení editoru. Pokud pracujete v týmu, nutnost. Aby každý, kdo pracuje v rámci projektu, měl stejně nastavený odřádkování, stejně nastavený závorky a tak dále. Taková věc, pokud použijete nějaký nestandardní komponenty v rámci projektu, je dobré o tom informovat klienta. Proč? On očekává, že ten WordPress bude moct rozběhnout kdekoliv. WordPress je přece naprosto nejběžnější redakční systém a běží přece všude. Pokud použijete něco nestandardního, může se stát, že vyžaduje jinou strukturu. Například WP Framework s Composerem potřebuje určitý požadavky na hosting. A samozřejmě klient očekává, že v budoucnosti bude moct oslovit někoho jiného. Pokud by třeba jste nemohli upravit tu šablonu nebo ten web. A že to bude pro něj jednoduchý. Což nakonec být nemusí. Dostáváme se k nástrojům. Moc toho bohužel není v rámci WordPressu. Máme tady samozřejmě příkazovou řádku. Máme tady stránku na generování PHP kódu pro WordPress. Mohu doporučit plugin Developer, který vám pomůže vybrat i další pluginy, které jsou dobrý pro vývoj, jak šablony, tak pluginu. A pokud používáte framework, tak většinou mají svoje vlastní nástroje. Tak je dobré se podívat do dokumentace a využívat je naplno. Mezi další nástroje by se dalo považovat i určitá standardizace vývojového prostředí, protože máte možnost si to nainstalovat přímo. To znamená přímo do Windowsu nebo do Maca, nainstalovat Apache, PHP a další komponenty. A nebo právě můžete využít některé hotové řešení. Pomůžu vám v tom, že jednoduše, bez potřebných znalostí, rozjedete tu verzi PHP, kterou potřebujete, tu verzi MySQL nebo MariaDB. Případně, pokud jste pokročilými uživateli, můžete využít Grant, na který oni ostatní taky spolíhají. Zde si všimněte, tady jako projekt, který se tomu hodně věnuje, věnovaný WordPressu, takže pokud byste to chtěli začít řešit, tak doporučuju. A samozřejmě Docker. Dneska to bez něho skoro ani nejde. Mezi další nástroje, které nejsou přímo specifický s WordPressem, je offline dokumentace. Proč offline? Protože se v ní velmi rychle vyhledává. Nemusíte čekat na odezvu, můžete pracovat i bez internetu, protože všechny potřebné dokumentace si stáhnete. Jsou tady řešení pro Windows, Mac, Linux, dokonce iOS. Strukturu máme za sebou, nástroje máme za sebou a máme tu verzování. Ohledně verzování jsem trošku extremista, že co není na Gitu, pro mě neexistuje. Nechci verzovat nic dvakrát. Pokud někde už něco je a je to verzovaný, proč bych to verzoval znovu? Jak WordPress, tak pluginy. Pro mě je samozřejmě důležitý verzovat jen moji práci. Protože proč verzovat cizí práci? A samozřejmě z repozitáře by mělo být možný ten web znovu rozjet. Protože tam musí být vše, aby když vám náhodou umře počítač, tak jste to mohli obnovit. Jaký máme možnosti? Jednoduchou, komplexnější a potom stále ve vývoji. Je potřeba vzít úvahu, že většina, hlavně ty první dvě možnosti, využívají WordPress ve složce, což může samozřejmě způsobit, nebo mohlo způsobovat v minulosti problémy v rámci pluginů, který s tím nepočítali. Tak, první jednoduchá varianta. Submoduly fungují tím způsobem, že propojete Git repozitáře. Někde už je to verzovaný, tak já jenom řeknu, je to verzovaný tady. Tady odsaď to vem a vem to v této verzi. Je to možné s Gitem díky tomu, že WordPress je na GitHubu jako kopie.
není možné to tam dále vyvíjet, ale naštěstí to tam je. Stejně tak fungují i pluginy. Nějaký projekt řeší to, že projíždí SVNko a kopíruje všechno na GitHub. Takhle může vypadat struktura. WordPress ve složce, je tam jeden plugin, jedna šablona. A výsledně se verzuje pouze tohle. To znamená index, který říká, jo, WordPress mám tady ve složce, config, protože potřebuji mít nastavenou databázi, moji vlastní šablonu a potom soubory, který říká, že WordPress je ve složce, takže když budu používat příkazovou řádku, tak mi to bude fungovat. Jaký to má výhody? Verzuju jen to důležitý. Neverzuju WordPress, protože už je verzovaný. Neverzuju pluginy, protože už jsou taky neverzovaný. Díky tomu, že propojuju repozitáře, můžu verzovat i verze. To znamená, vím, že ve vývoji mi WordPress běží na verzi 4.9.4 třeba. Stejně tak pluginy. Nepotřebuju žádný další nástroj, stačí mi Git. A díky tomu můžu využívat i jednoduchý deployment. Existuje krásná knihovnička Git FTP, která vám z lokálního stroje posílá vaše změny na FTPko. Každopádně deploymentu se budu věnovat ještě později. Jaký to má nevýhody? Pokud chci aktualizovat WordPress tímhle tím způsobem, musím udělat hromadu úkonů, příkazů, což úplně není uživatelsky přívětivý. Nemůžu aktualizovat pluginy ani WordPress administrace či z příkazové řádky. Rozbil bych si tím repozitář. A samozřejmě díky tomu, že využívám náročnější nebo složitější příkazy v Gitu, tak musím vědět, co dělám. Bez toho to nejde. Druhá varianta, Composer. Nevím, jestli znáte Composer, očekávám, že většina z vás ano. Je to balíčkovací systém pro PHP. To znamená, říká, že vem tady ten balíček, nainstaluj ho a využívej. Využívat ho v rámci WordPressu je možné díky projektu, který zase podobně jako u submodu bere WordPress a pluginy a dělá z nich balíčky pro Composer, protože WordPress sám Composer nepodporuje. A Composer využívají různé startovací šablony, případně Bedrock. A je to něco, co už se stává běžným. Změní Bedrock, jak ho nainstaluju pomocí Composeru. Spustím příkaz, nastavím databázi a mám hotovo. Celou strukturu, všechno je předpřipravené. Pokud si aktualizoval plugin, spustím příkaz. Asi tušíte, jakou tomu mít nevýhodu. Pokud chci aktualizovat, spustím příkaz. Platí to samé, co předtím. A takhle to vypadá. Úplně jiná struktura, než jste zvyklí. Proto jsem zmiňoval, že je dobré informovat klienta, že využíváte nějakou jinou komponentu. Protože tady v tom případě to znamená, že abyste rozjeli web, musíte mít nasměrovaný Apache na složku web, kde je sám jakoby WordPress k zobrazení. Jaký to má výhody? Má to jednu velkou zásadní výhodu. Existuje soubor Composer JSON. V něm mám správu komponent, vím, jaký WordPress, jakou verzi jsem nainstaloval, vím, jaký pluginy jsem nainstaloval, v jakých verzích. A díky tomu mám i případný deployment jednodušší. No a nevýhody. Potřebuju komplikovanější deployment, což může být pro někoho výhoda, pro někoho nevýhoda. Klade to vyšší nároky na web hosting. A jako předtím, nemůžu aktualizovat pluginy či WordPress administrace nebo z příkazových řádky. Rozvil bych si tím zase repozitář. WordPress. Moc ho zmiňovat nebudu, byla na to dneska přednáška. Je to trošku jiné verzování, protože je to napojené hodně na samotný WordPress. A je zatím stále ve vývoji, takže na zvážení, jestli to použijete nebo ne. No a ještě další možnost, kterou jsem na začátku nezmínil, je Git Ignore. Prostě ignoruju všechno, kromě své práce.
Neverzuji ale verzi WordPressu ani pluginu. Takže nevím, co všechno tam výsledně je. Ale můžu využívat WordPress příkazovou řádku, jak to dělat přímo z WordPressu. Tady, když jsem řešil tu přednášku, jsem narazil na jednu věc, kterou mám tady k zamyšlení. A to je WordPress příkazová řádka jako balíčkovací systém. V rámci předchozí varianty verzování bychom ten problém s tím, že nemůžeme verzovat verzi WordPressu a pluginů, vyřešili jednoduchým způsobem. A to tímto souborem. Co by to znamenalo? Pokud bych spustil příkaz WordPress plugin install, tak by se mi do toho souboru napsal, jo, máš tady ten plugin a je v této verzi. A stejně tak, pokud bych ho aktualizoval. Ale musel by vzniknout nový příkazy. Co by pro mě znamenaly? Pokud bych si stáhnul repozitář do počítače, měl bych tam to důležitý pro mě, ale spustil bych příkaz wp install. Stáhnul by se mi WordPress, který potřebuju, stáhly by se mi pluginy, který potřebuju a všechno by se mi to nainstalovalo. Podobně, když potřebuji aktualizovat všechno, tak místo toho, abych dával wp plugin update --all, tak bych prostě dal wp update. Aktualizoval mi to jádro i všechny pluginy. Každopádně, kdybyste se někdo nudil, tak bych to opravdu ocenil. Tak, možnosti verzování databáze. Oproti webovým frameworkům je to s WordPressem trošku komplikovanější, protože na to není přizpůsobený. Existují tady několik možných řešení, samozřejmě WordPress, který nejsou WordPress specifický, ty první tři. A pro někoho může být důležitý, že to má webový rozhraní. Pro někoho zase, že to má příkladovou řádku, tím pádem to může využít v rámci deploymentu. A pouze první dva umí dělat migrace. Co to znamená? V rámci repozitáře mám nějakou strukturu databáze a nějakou strukturu mám v rámci vývojového prostředí. On mi to porovná a vytvoří soubor, který dorovná ty rozdíly. Díky tomu to můžu jednodušší verzovat. A dostáváme se k deploymentu. Obecně jsou to úkony, které jsou potřeba provést tomu, abyste svoji práci z vývoji dostali nejlépe přes staging na produkční prostředí. Zahrnuje to samozřejmě úkony, které se provádí na straně produkčního toho nějakého vývojového v rámci hostingu. Bývá to součást dalších nástrojů, které to řeší trošku hlouběji a samozřejmě bych chtěl, aby to bylo automatický. Existuje mnoho řešení i pro samotný WordPress a je důležité si mezi nimi vybrat, protože co požadavky na projekt, to jiné možnosti v rámci deploymentu. Jestli klient prostě chce, aby to běželo na jeho hostingu, kde nemám SSH přístup, tak tam samozřejmě nemůžu využít Composer. Záleží zase, pokud klient to chce řešit u sebe na hostingu nebo nějakým klasickým sdíleným, nemám rozpočet na to, abych to řešil na VPS, kde mám to, co potřebuju. No a pak je to o tom, když už máte možnost to udělat tak, jak chcete, tak to udělat podle toho, jak chcete. Je potřeba si taky vzít v úvahu to, že každá to řešení má nějaké obecné požadavky. Většinou je to na specifickou strukturu. Některý jsme viděli, některé služby mají své vlastní, požadují nějaké specifické soubory a tak dále. Je k tomu potřeba samozřejmě verzovat, a to nejlépe na GitLab nebo GitHub, na repozitář, abyste mohli mít možnosti automatického deploye. Pokud to máte u sebe na počítači verzovaný, je to dobrý, ale není to použitelný. Minimálně vtipko potřebujete, ale jak už jsem zmiňoval, třeba pro Composer potřebujete VPS, abyste tam mohli nastavit SSH a další potřebné nástroje doinstalovat. Tak, tady bude seznam nástrojů v rámci jednoduchého deploymentu, mnou zmíněný GitFTP, až po WordPress. A tady jsou už specifické nástroje v rámci deploymentu WordPressu. Pro ně už je většinou potřeba mít SSH přístup. Tak, samozřejmě to bude nástroj, který můžete využívat sami a pak máte služby, pokud to řešit nechcete. Obecný, to znamená jakýkoliv repozitář, kde máte web, můžete nahodit na jakýkoliv server, protože on to za vás zpracuje a pomocí FTPka
to nahraje tam, kam potřebujete. A pak jsou specifické služby na WordPress. Některé už byly zmiňované na předchozích přednáškách a je to jenom o tom, jestli se případně podívali a zjistili, jestli to je to, co vám vyhovuje nebo ne. Pak mám tu ještě jednu takovou zajímavost. Pokud verzujete pouze šablonu nebo plugin, tak existují tyto dvě řešení, které deployují pouze tu šablonu nebo plugin. Může se to hodit v některých situacích, je dobré o tom vědět. Testování a WordPress. To už se dostáváme na míst, kde už to není taky úplně ideální. V rámci pluginů existují unit testy, které samozřejmě nejsou úplně komplexní, ale existuje také conception. Ten už nám umožňuje dělat testy trošku náročnější. Nejlépe takové, když máte třeba e-shop, tak test napíšete tak, že se vytvoří uživatel, přihlásí se, dá zboží do košíku, projde objednávkou, odešel objednávku a vy si zkontrolujete, jestli všechny tyto procesy proběhly v pořádku. To vám pak samozřejmě pomůže v tom, že když aktualizujete WordPress nebo pluginy, tak to bude fungovat, pokud projdou testy. A několik zajímavých odkazů, které vám pomůžou se v tom trošku zrychleně zorientovat. Tak a dostáváme se k dokumentaci. Teď to, co jste třeba udělali v rámci pluginu nebo šablony vašeho projektu, tak teď je to naprosto jasný, protože teď jsem to udělal, tak vím, že to přesně funguje. Ale bude vám to jasný i za 2-3 roky? Pokud ano, tak dobrý. Pokud ne, udělejte si dokumentaci. Pomůže vám v tom, abyste se za ty 2-3 roky v tom projektu zorientovali. Pokud využíváte nějaký framework, má vlastní dokumentaci, nemusíte to moc řešit. Jenom napíšete, jo, používám tenhle ten framework. Nebo jo, používám tuhle tu strukturu. Pokud budete psát ale vlastní, tak nejlépe stručně a jasně. Proč se rozepisovat? A nejlepší je mít tu dokumentaci v rámci projektu. Co projekt, to jiné požadavky, tím pádem jiná dokumentace. Vhodné je využívat Markdown a Wiki, která je jak u GitHubu, tak u GitLabu. Je potřeba dokumentovat i kód. Hlavně pokud děláte něco komplexnějšího. Pokud děláte klasický blog, šablonu pro blog, tak asi to úplně nutné řešit není. Tak. Shrnutí. Ukázal jsem několik možností, jak si pomoci v rámci udržitelnosti WordPressu. Je na vás a samozřejmě na tom, jaký projekt děláte, jestli je to vhodný pro vás. Když dělám blogovou šablonu, tak úplně nepotřebuji řešit, jestli prostě budu mít tam testování, jestli tam bude deployment nebo ne. Pokud už tam mám něco komplexnějšího, dejme tomu custom posty, vyhledávání v rámci tisíců příspěvků a práce s nima, je na zvážení, jestli už něco takového nezačí řešit, protože se tam nabaluje v rámci definicí v databázi a tak dále. A protože WordPress je pouze redakční systém a ne webový framework, tak je samozřejmě na vás zvážit, jestli je vhodný na ten projekt, který budete dělat. Dotazy? Tak, první dotaz. Čemu přesně slouží Composer? Pokud neznáte Composer, tak to samozřejmě neznamená, že je něco špatně, ale je to něco, co vám pomůže jednodušeji instalovat závislosti projektu. Každý projekt může mít své závislosti samozřejmě, ale tento nástroj vám řekne, uloží do toho Composer JSON, že tenhle ten projekt používá tuto závislost. Je to dostatečně jasný, já nevím, kdo se ptal, takže... Ty seš nějakej to. Tak, co je VPS? To je hostingové řešení, kde dostanete přístup jakoby do vlastního serveru. Je to Virtual Private Server, tuším, že to je zkratka. Většinou to bývá nějaký Linux, tím pádem si tam můžete nainstalovat, co chcete. Apache, Nginx,
jakoukoliv druhou databáze. A samozřejmě máte přístup i do toho serveru. Můžete si tam dělat, co chcete prakticky. A je na vás, jak moc si to rozbijete nebo ne. Tak, ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak já vám děkuju za pozornost a doufám, že se uvidíme na afterparty.